A další komentář teď k tématu, ke kauze Čapí hnízdo přidá předseda Pirátů Ivan Bartoš. Dobré odpoledne, vítejte ve vysílání zpravodajské 24. Dobré odpoledne. Vy jste řekl, že by premiér Andrej Babiš měl celou kauzu jasně vysvětlit. Teď jsme jeho vysvětlení, alespoň to prozatímní, slyšeli. Co na ní říkáte? Uspokojilo vás to? Tak rozhodně ne v tomto případě a mě mrzí i vlastně ten spin, který pan premiér zase k této kauze přidal. Tady skutečně už jen to, že teda v konci, což úplně odmítám, zaznívá, že někdo má nějaký program pouze antibabiš, politické strany do sněmovny šly s programem, navrhují své programové body na jednání sněmovny a normálně prostě zde probíhá politické dění. To, že musíme neustále řešit kauzu premiéra, kterého už sněmovna vydala, kauzu, která vlastně už téměř rok stojí a my se dočítáme z různých zpravodajských investigativních serverů další okolnosti a i třeba důkazy, které může mít v rukou policie. Tu v to chvíli nevíme, je prostě žalostná. My jsme se dnes ráno sešli v rámci poslaneckého klubu Pirátů, kde jsme skutečně s chladnou hlavou hodnotili ty informace, které včera předložil Seznam a dneska i přijali další zpravodajské servery. A tato situace není problematická vůči vláda versus opozice. Tato situace je problematická, že v čele země prostě sedí premiér, který čelí takovýmhle podezřením a to, že budou vyplavávat nějaké věci na povrch a že ta pozice premiéra bude pochybněna zejména ve smyslu střetu zájmu, ale i třeba ekonomického střetu zájmu na úrovni Evropské unie. To se vědělo a strany dali důvěru, teda sociální demokracie a KSČM této vládě a je naprosto legitimní při takto závažných zjištěních prostě se dotazovat, zda tato důvěra ale i u těchto stran stále trvá. Rozumím. Nicméně, vy na jedné straně požadujete od premiéra vysvětlování, na straně druhé už jste předem avizovali, že uděláte všechno proto, aby byla vládě vyslovena nedůvěra. V tomto kontextu není jakékoliv vysvětlování vlastně zbytečné? Tak víte, jedna rovina je, že vláda získává důvěru. Piráti vládu, pro důvěru vládě nehlasovali. Takže tato vláda od počátku naši důvěru nemá. Prostě ty momenty, kdy se láme v Čechách liberální demokracie a právní stát, takovou obskurnost, kterou jsme mohli vidět prostě včera, jsou zásadní z pohledu dějného vývoje a skutečně svobody člověka, protože tady je podezření i vlastně z kauzy toho krymského únosu. To jsou prostě zásadní momenty a je role opozice tu vládu hlídat a skutečně prostě premiér, který čelí takovýmto obviněním a když se podíváte historicky, jakým kauzám třeba čelili vlády a kde padali, kde odstupovali premiéři. Tohle to je prostě situace, která je naprosto bezprecedentní. Já tomu rozumím. Nicméně mě zajímá odpověď na jednu věc. Může jakékoliv vysvětlení změnit váš postoj nebo už je předem daný? Víte, je to jednoduchá matematika ve sněmovně. Já jsem ráno apeloval, náš postoj je jasný. Já jsem ráno apeloval na předsedu ODS Fialu, ať pozve k tomu jednání i ty strany, které jsou v tuto chvíli v přiznané nebo té nepřiznané vládní koalici. Protože i na vyslovení nedůvěry vlády je potřeba ta sněmovní jednička. Proto jsem i vlastně teď psal dopis předsedovi Hamáčkovi, který tady dnes pravděpodobně bude jednat s panem Babišem, aby se s námi zítra sešel. A tuto věc jsme probrali, protože já opakuji, to není otázka vlády a opozice, to je otázka důvěry v právní stát a skutečně prostě ta zjištění jsou závažná. A to, že se tím někdy bude zabývat třeba výbor sněmovny nějaký nebo komise, což navrhují komunisté, to prostě na této situaci, která nastala, nic nemění. A může to být opět další mezinárodního studa, já si myslím, že to není fér vůči občanům České republiky. Vy jste také v tom společném prohlášení šesti stran vyzvali premiéra Andreje Babiše k tomu, aby odstoupil. Čekáte, že to udělá? No tak je to jedna, než zase bojovat na poli sněmovny. Je to prostě věc, kterou politici v západních zemí Evropy, kterými se tedy pan Andrej Babiš tak rád fotí a ke kterým se přirovnává, tak prostě pokud mají takovéto korupční skandály, i daleko menší korupční skandály, tak prostě ten odchod s tou hlavou a vyčkat do vyřešení kauzy Čapí hnízdo je prostě na místě. Ale já jenom zopakuji, není to tady ta kauza, my řešíme i další věci ohledně AB Trust fondu Andreje Babiše, které ovládá čerpání dotací. Prostě Andrej Babiš je neustále ve střetu zájmu, my jsme kvůli tomu nehlasovali pro důvěru této vládě a na tom stavu se nic nezměnilo, naopak ty další skutečnosti v tom stavu ještě přihoršují. Rozumím tomu, nicméně uhýbáte mi z otázky. Váš osobní názor, odstoupí Andrej Babiš na základě vaší výzvy nebo nikoliv? Já jsem přesvědčen, že Andrej Babiš tento krok neudělá, bohužel. Tak pojďme k dalšímu avizovanému kroku, pokud to tedy neudělá, budete se snažit vyslovit nedůvěru. Aktuálně máte 92 hlasů, potřebujete 101. Jaké šance si dáváte k tomu, že se vám to opravdu podaří vyslovit nedůvěru vládě? Tak ty podpisy pocházejí od těch stran, které se dnes ráno sešly, nebyly tam ty vládní strany a KSČM.
A já jsem byl přítomen a občané mohli v televizi sledovat, když se vyslovovala důvěra této vládě ANO ČSSD s podporou KSČM. A to nebyly jako šťastné obličeje poslanců, kteří hlasovali pro. Skutečně ta situace je vážná, sociální demokracie, která v tom hraje důležitou roli, by měla přehodnotit i ten svůj vztah k této vládě Andreje Babiše. Na toto téma my chceme hovořit s předsedou Hamáčkem. Rozumím tedy správně, že minimálně ty poslanci s těmi nešťastnými obličeji, abych použil váš příměr, se budete snažit přesvědčit, aby podpořili váš návrh, a tím myslím jak poslance ČSSD, tak KSČM a možná i hnutí ANO. Víte, je iluzorní představit si, že bych někoho obíhal podle nějakého seznamu. My se skutečně chceme setkat na úrovni předsedů a tuto věci vyjasnit. A právě ta svolaná schůze, a tam právě má premiér právo se obhajit, on tam bude vystupovat na té schůzi, která bude svolána předsedou sněmovny Vondráčkem, tak tam se můžou ty poslanci dále k tomu vyjádřit. Já si myslím, že to projednání na poli sněmovny, to předstoupení pana Babiše nejen před televizní kamery, ale zde ve sněmovně před poslance a před celý národ, protože záznamy ze sněmovny jsou přenášené, je zcela zásadní a já doufám, že ti lidé prostě často můžou fakt přehodnotit to, že toto už je příliš. Zmiňoval jste, že jste poslal dopis předsedovi ČSSD Janu Hamáčkovi. Máte už nějakou reakci, ať už oficiální nebo neoficiální? Tak v tuto chvíli jedná sněmovna, já vím, že i předseda Fiala s panem Hamáčkem hovořil a že skutečně on se musí pobavit s premiérem, který v tuto chvíli není v republice, a budeme směřovat tuto schůzku na zítřejší odpolední hodinu a odpověď zatím nemám, protože já jsem odběhl z jednání sněmovny udělat tento rozhovor. Podpořili vás zástupci některých senátorských klubů, jak důležité to podle vás je? Tak v Senátu zavládá vlastně podobný názor jako zde ve sněmovně a já si myslím, že skutečně tady se ani nemá hrát na nějakou stranickou příslušnost, co či zase jedná o horní komoru nebo dolní komoru. Prostě ta situace je vážná, premiér Babiš má co vysvětlovat, ne nám, ale občanům. Říká předseda Pirátu Ivan Bartoš. Moc vám děkuju za váš komentář, hezký den přeju. Naschledanou vám i divákům.